Jo. No a A to je právě jako o tom jako celkovém vlastně nastavení, jak přistupujeme k těm Vánocům, no, že mi přijde, že to je u většiny lidí takhle je ta norma, no, že prostě jako do toho 24. by se to rychle všechno stihlo a vlastně když teda přijedeš 20. na návštěvu, tak se to jako nepočítá, tak stejně bys potom měla ještě přijet jako toho 25. na ten svátek vánoční, ať si to jako počítá, že jsi tam teda byla o Vánocích a to tam vlastně taky jako píšu v tom průvodci, že tohle je něco, co my jsme si nastavovali docela dlouho, protože a přijde mi, že jsme to měli trošku stížené i tím, že vlastně jak máme ty rodiny daleko, tak pro nás vlastně to byl vždycky takový jako maraton návštěv, kdy jsme byli chvilku jako u mých rodičů, chvilku u manželových rodičů, teď do toho ještě navštívit všechny babičky. A vlastně jako pak jsme se vrátili domů do Brna, rázem bylo jako podovolené a my jsme byli vlastně úplně vyšťavení z toho. Takže to jsme se taky snažili hodně komunikovat, že prostě ideálně se sejít jako s co nejvíce lidma třeba v rámci jedné té sešlosti, ať to máš třeba v jeden den a potom jako to, co už fakt nestíháš nebo na to nemáš sílu, tak fakt se domluvit, že se uvidíte před těma Vánocema nebo po těch Vánocích, že jako na jednu stranu ano, jak ty říkáš, že lidi na to třeba nejsou zvyklí nebo někdo by z toho byl nervózní, na druhou stranu mi ale přijde jako důležité si v tom nastavit nějaké svoje jako hranice, protože mně přijde, že ty Vánoce můžeme mít prostě takové, jaké si je uděláš, takové je máš prostě. A o tomhle to taky hodně je, jako říct, že jo, a teď to záleží na každém. Někdo si třeba nastaví prostě první, druhý svátek vánoční, nikam nechodím na návštěvy, jo, nebo prostě, jo, cokoliv, co lidi může, jako, jak to vlastně cítí, jo, že třeba chtějí být fakt jenom doma s těma dětma a nechtějí prostě chodit po těch návštěvách, nebo naopak, jo, to je prostě každý to má jinak, tak si to fakt přizpůsobit, protože jako k čemu to potom je, ty svátky, když vlastně jsi z toho jako ve stresu, no. Jo. Hele, tohle z toho my jsme taky hodně ladili, protože bez dětí to tak ještě nějak dáš, ty návštěvy všechny sem tam, ale s dětma je to potom, ty děti to vlastně hned zrcadlí, jo, jak je vlastně na ně ten ruch a všechno, takže potom je to úplně zbytečný a do dneška to děláme, že jako různý roky jsme s tím různě experimentovali, jako každý den jenom jedna návštěva, anebo jiný rok zase radši jeden den dvě návštěvy a druhý den žádnou návštěvu. Ale za mě vlastně, co nám funguje, je určitě jako to vždycky vykompenzovat. Hrozně pro ty děti je důležitý, aby měli, aby vlastně jenom byli. Opravdu jenom byli o těch Vánocích a pokud, jo, pro ně je to zábavný se vidět s babičkama, vlastně se sestřenicema nebo s kýmkoliv prostě z příbuzenstva nebo mít nějakou prostě akci, že si někam se jde, já nevím, do kina nebo na bruslení, nebo, ale že hrozně často vidím a ještě v kombinaci s tím zavalením těmi dárky, že ty děti jsou z toho roztěkan, protože oni nemají vůbec čas. Oni si to jenom rozbalí a už se někam jede. Nebo se to někde dá a to si prohlídneš potom, teď jedeme tam. Že oni fakt, a protože dostanou něco, co je zaujme, oni úplně ještě o to víc než běžně potřebují vlastně na to čas, aby jenom byli. Aby jenom seděli podle mě na té podlaze. A jenom vlastně si prohlíželi ty nové věci, které mají, aby to nějak jako vstřebali. No, já s tím úplně souhlasím a já jsem upřímně jako hodně zvědavá, jak to budeme mít letos, protože vlastně minulý rok to bylo synovi nějak čerstvě rok nebo rok a měsíc a tam se jako sešlo několik takových faktorů, že jako zrovna mu rostly zuby, teď jako nějaká separační úzkost, jo, tohle a zároveň ještě já nevím, jestli je to nějaká definice, já myslím, že by to klidně mohlo zavést jako pandemické dítě, které opravdu není zvyklé na příliš mnoho lidí. Jo? Takže my, když jsme se najednou ocitli prostě na těch rodinných návštěvách, kde máš prostě spoustu lidí, je tam hluk,
je tam, že jo, spousta nového jídla, které třeba to dítě chce najednou vyzkoušet, přesně to nový prostředí. Teď často je tam třeba i jako vydýcháno, jo, a prostě spoustu takových jako, a myslím, že v drtivé většině ty návštěvy jsou o tom, že se fakt jako sedí a jí, jo, že prostě, a na to třeba taky jako náš syn není úplně zvyklý, že by se prostě takhle furt jenom sedělo doma. Takže jo, všechny tady ten, asi všechny tady ty aspekty dohromady se nějak spojily a bylo to fakt hrozný. On prostě, přesně jak říkáš, on to prostě zrcadlil, jak to pro něho byla jako nezvyklá situace. A já si pamatuju, že ten jeden den jsem fakt jako, už jsem to úplně vycítila, jsem ho prostě sebrala, šla jsem s ním vedle do místnosti a tam jsem se s ním zavřela třeba na půl hodinu a jenom jsme si tam hráli na zemi, abych ho prostě odfiltrovala jako od všech těch hluků a tak. A letos už právě jako do toho jdu s takovým trochu jako vykřičníkem, že jenom jakmile uvidím, že se něco takového jako děje, tak fakt třeba i říct, jako hele, my už prostě teďka jdeme domů, protože jako vidím, že už je toho na něho moc. A jako hodně se mi třeba líbilo loni, jsem dělala právě takové různé jako ankety ohledně Vánoc, jak to lidi mají. A nějaká slečna mi tam psala, že si zavedli tady na těch rodinných návštěvách, že po obědě jdou všichni na procházku. A to mi přijde úplně úžasné a přijde mi, že se to jako právě neděje, že lidi jako sedí doma a jedí spousty toho jídla. A jako je mi úplně jasné, že ne každého donutíš, že jo, že prostě nějaká třeba babička, dědeček třeba se jim nebude chtít, ale přijde mi to fajn, jako že se prostě trochu protáhneš, vyvětráš se na tom vzduchu a jako zkusit si to nějak fakt nastavit, jako aby v tom lidem bylo dobře, no. Hmm. Jo, určitě, protože to kombo toho těch dárků a celého toho ruchu pro nás dospělák je náročné a pro děti ještě dvojnásobně. A to je, jakože my třeba rodiče můžeme mít špatný pocit, že těch dárků ty děti dostaly až moc nebo tak, ale myslím si, že ten jakoby... že se to dá vykompenzovat tím, že to dítě jako bude v klidu a nebudeš ho vlastně ještě stresovat tím, že rychle tohle a tamhle ho furt vodit. Hmm. A přijde mi, že v tomhle asi my jako rodiče taky jako, jak se učíme být striktní s těma dárkama, tak i s tím vlastně časem, když se naučíme, jo, že, nebo si to naplánujeme fakt tak, že teď je návštěva a další den prostě není. A vůbec si to nevyčítáme, i když všichni ostatní jsou na návštěvách. A my prostě jenom doma jsme a ležíme a stavíme si Lego nebo prostě si děláme, co chce. Že to je hrozně blahodárný. No. Aby ty děti vlastně měli ten svůj čas, no. Oni ho potřebujou. No, to mi právě přijde hrozně důležité, jak jsi řekla, že vlastně ty situace jsou často náročné i pro dospělého, natož na to dítě. Ještě fakt jako hodně malinké děti, které nemají ještě vyvinutou pořádně ani tu nervovou soustavu a prostě fakt jako všechny tady ty stimuly, jako jedoucí televize, hluk, přesně milion hraček, jo, spousta jídla na stole a všechno je to jako ovlivňuje. A teď mám pocit, že často ti dospělí, jak se třeba vidí, jo, po dlouhé době se zase vidí všichni pohromadě, tak všichni si chtějí jako popovídat a tak jako moc nechtějí, aby je to dítě rušilo, jo, tak je to takový, že ještě máme vlastně ty nároky na ty děti, aby jako to zvládly vlastně všechny tady ty návštěvy a tak a myslím si, že to je jako prostě nerealistické, no, a že jako přesně jak říkáš, nějak si nastavit ty pravidla, ať už je to, že jeden den návštěva, druhý den jako klid, a nebo prostě fakt si to ohraničit nějak časově, jako půjdem tam třeba na dvě hodinky a dobrý, a jdeme domů. No. To mi přijde fakt důležité s těma dětma ještě víc.